muset. Veselé! Jo! Klub 50! Klub Cezor! Jo! Lidi, já vás vítám u mého videa. Dejte mi odběr, like. A jsou tady Klub Cezor. Jo, a budem točit rybářské náčiní. Jo. Bivák a tak dál. Takže budem hrát teďka házet s kobrou. Ukážu vám, jak toto. Dívej se, jo. A letí to henkat, až dopadává to asi na druhý konec toho. Takže. Tak lidi, Petě! Hej, proč mi to doletí? Vždycky nejdal. Ne. Já ještě tu rušku si jednu. Jo, tak. Dupované. No to je jedno. Tak ukáž, pojď. No, tak pojď, 3, 2, na toč! To letí jak daleko. Hmm. Co to je? Štěpátor, ještě zkusit. Veselé! Jo! Klub 50! Klub Cezor! Jo. Jo? Yes. Hejte odběry. Tak, to byla oslava nečekaná. My jsme to samozřejmě věděli. Jo. Ukáž, jaké to je dobré? Dobrý, dobrý, že jo? Za chvilku, teďka budeme točit recenzi. Takže yes. Čau. Takže lidi, jsou tam Petr. A já jsem lepší. Lidi, sedíme na lehátku. Já moc o tom nevím. Tak je to dobré, to bych říkal, že 200 kg běží. Bývá k tomu i spacák, ten tomu nemám. Už to mám 2 roky, to lehátko, a jsem s tím spokojen. Přemístíme se k bivaku, vidíte, že jsme v bivaku. Je to Azer Fishing, myslím, že bivák. Teďka nevím, jaká to je, já vám to zakopu. A je tu teplo, je tu fakt teplo. Je to chvilku na slunku se tu nehřálo a je tu jako dobře. No a je to fakt. Velké to je. No a jmenuje se to Port. Port? No. Noc, víc než 2 metry, to je meké a delskou. Meké a delskou. A je to z a delskou. Je to z rybářské, je to meké a delskou D, chodte na to a za chvilku se uvidíme na tu sítku. Takže čau. Takže jsme u bivaku a tady máme za sebou sítku. Je to Mivardy sítka, má to ploutvák Mivardy. Jo, sítka je to pro velké kapry, mám ještě menší. To mám na ty menší kapříky. Mě ty máš aj kobru. Že to je větší než já. Ty máš kobru. Já mám kobru, ano. To je Cobra 8. Je to 110 metrů, French. To odhodí 205 mm. Můžete tam dát si jakože kuličku nad větší, tak to ne. Já tady mám rybářské gumáky, River. Co už je mám 2 roky zase a už jsou fakt dobré. Jsem si chtěl koupit jiné, ale říkám, tak si koupím to ty. Má to v tom kapsu, můžete si tam něco dát. A teďka hlavní část. Mám tady stojánek, je to stojánek, nevím teďka, je to Mivardy, jo, Mivardy. Mám tady Angling,
Pulsu, pípáky, pak tady má starý jeden, swingerici jsem tomu dostal, tomu. A je to kolouhovací, můžete si to... Tady máte správné kolouhovací, má to to, že se to může šoupat, jo. A můžete si to dát na velké pruty už. Teďka ještě poslední je kobra, sák na ryby. Dívejte, mám takový velký sák. Do toho dáte si rybu. Je to sák na vážení. Je to od Vivaldi Original Guile. Je to klasik. Dáte si do toho rybu, vážíte si ji a můžete to. Takže, pojď. My se s váma loučíme. Dávejte odběry ke mně a like. A hlavně chcete. Další videa. Určitě, když dáte hodně lajků, tak bude přespávačka na Bystřice. Tři dny je budeme tam. A dějte se na kluci zhoru, tam taky budu. A to byla šoho vás. Takže čas si to udělat. Jo, takhle si to